Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, já jsem to prošel, takže sem dáme torč, sem dáme. Yes. Máme už nějaký. Ještě nemám ani dia, koukám, takže paráda. Našli jsme další dia. Máme další dia. Klasika u lávy. A tam to ještě koukám dozadu pokračuje. Jaký jsem úrovně 11, no, pohodu. Tak pojď. Šup. Čau, teď je tady Michal, vítám vás u 169. dílu mojí nekonečné série a dneska se budeme pokračovat tak, kde jsme jednou skončili. Jsme tady teda v těch opuštěných dolech, které se nachází pod mojí základnou na planinách a no, budeme tady pokračovat v tom průzkumu, takže se pohodlně usaďte, teď jsem třeba něco dobrýho k jídlu a k pití, zase to dneska bude takový oddechový, tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme 9. listopadu, teďka je 10:30 dopoledne, tak stopky běží a no, jsem tady zase po víc jak týdnu, tam ten díl jsem točil na konci října, no, takže po víc jak týdnu, že už si tady vůbec nic nepamatuju, jak to tady bylo a teďka se teda chci jít podívat nejdřív, asi jsem nahoru, že tady koukám, že něco je, já se chci podívat, jestli náhodou, to ještě není a tady to je, jsem takhle ještě hodin točí, já jsem taky. Čili tady to teda máme. OK. Tak jo. Já se zkusím pát celý, jinak za kamerou jsem si sehnal souřadnice té hliněné místnosti, čili pak se dá port na souřadnice. A tady to si matně vybavuju, že jsem tady byl. Zkusíme se jít podívat nahoru, co tu je. Jo, a zase jsme nedostanu, takže jo. Jo, a tady jsem to matně vybavuju, jak jsem tady zpropadl se dolů. A já teda vůbec jako nevím. Já jsem dokonce nechal ještě železo, ale že to si určitě vytěžíme. Tak. No. Nevím, ztratil jsem se prostě, řeknu to na rovinu, jsem ztracený. Nevím, kde jsem, nevím, odkud jsem přišel, začátek po mně rozhodně nechtějte, abych našel. A tady jsem byl. No, čili já se zase dám pod na ty souřadnice k té hliněné místnosti, čili to je... Tup. Goro 488 na 36 a 1779. Takže jaký mám souřadnice, no to bychom tam rozhodně nenašel. Když to pát na ty souřadnice, jaký máme, jaký jsou ty místnosti, aby jsem neměl šanci najít. Tak, a tady je, OK. A tady to jsem chtěl ještě zničit, tak. Jo, tady koukám, byl dokonce nějaký spawner, a ten jsem zničil. Jo. A prý to tady není vytěžený. A za druhý, ani ještě do proskoumání. Takže to musím rychle napravit, tady jsem byl, jo. Jsem byl. Hop. Sakra. No, takže tady jsem tohle taky koukám, asi byl, ne? Kaš. Jo, tady je to osvícení, takže ještě jenom hodím torči sem. A jsem se asi bavil zbytečnosti, že nechci stringy. To je všechno. Tak, a jdeme sem. Tady to je celý neosvícený, nevytěžený. A nebyl jsem tady. Takže se určitě tady jdeme podívat, tak. Torči. A tamhle vzadu to nějak svítí bude třeba. Aha. Takže to matně vybavu, že tady jsem myslím končil v jednom díle, jsme, jsem tam někde u toho štěrku myslím končil. Mám pocit takovej. No. Jdeme těžit zase. Jdeme to tady zase protěžit všechno. A ty koleje nechci, tak. Já mám matně si tady tu hezký vybavu, jak to tady je. Sakra, proč to tak laguje. Jak to tady takhle, jak to jde skrz ten důl. Si matně vybavu. Takže jsem tu možná byl i ve streamu. Mám pocit. No, to je jedno. Teďka v sobotu bude stream, dneska na to vydám pozvánku na ten stream z těch miniher, takže doufám, že, no vlastně jak koukáte na to video, tak už ten stream, proběhl, tady to video vydáš příští týden. Na tenhle týden už videa mám, tady to vydáš příští týden po tom streamu.
No. A v sobotu, když bude ten stream, tak Zekir pojede pro komp konečně. Aspoň to teda říká, už mi to slíbil asi měsíc, že pro ten komp pojede teďka 12. co je ten stream, ale no, uvidíme. Kobo Brubíš by proto zajel, už. Tak, zahodíme tady ty šuty, ať poberu to uhlí, tak. A tady jsem ještě, jen tady je to železo, co jsem nechal na začátku. Tady to taky vytěžím. Jelci. Tak, už to tady klidně nechám, ještě něco jsem tady nechal v té místnosti. No, za rocky si se vlastně potom můžu dát pod, dáme něco nahoře, nějaký uhlí, tak tam proto možná ještě skočím. Jo, že se na tomu teda dostanu přes ty logy. Tak. Tak. Jo, tady je uhlí. Tak pojď sem, chlapče, pojď ke mně. Hop. Tak já říkám hop a neskočím to. Proč jsem to neskočil, že tady za stole to. Tak. A ty co vidíte, a to video, já říkáte, že to video mám tmavý. Bre, tohle bychom měli. No tež. Pohle chci přeskočit, tak a jdeme tam dozadu, že tam jsme to ještě nedoprošli. Tak pojď. Tu, zase jsme to doprošli, tu jeskyni. Ale jsme nebyli ještě vzadu. To je jediná tráva, zrovna z ní vypadnou ty semínka. Káš, je tady něco, ne, tady nic není. No tady něco ještě, hele. Hele, mám dušný vrče. Takže dřevo, protože tyčky žádný nemá. Šup. A 16 uhlí někde potřebuji se hnat, to mě hrozně vadí, jak se to buguje. A neskutečně mi to vadí, tak. A to tady vždycky můžu vzít. Tak, co tady ve stěně je? Dobré, máme, jo. Jo, tady ta jeskyně je dole prosvícená, ne? Jo, jasně, to je tady to. Aha, dobré. Když jsem se skákal úplně zbytečně. A ani se teďka nedostanu nahoru. Je to z toho ta blbost. Tak. A co je tady? Máme to někam vede a... Tady to nikam nevede. Ale to taky nikam nevede. Takže jdeme sem. A sem se podívat, hop. Jo, a sem to taky nikam nevede. No to je radost. Ne, tady ne. Já jsem se teďka chtěl vrátit do ty místnosti. A zkusit projít ještě ty další chodby, co tam jsou. Jakože tam mám osvícený, ale se tam náhodou ještě z nich není nějaká odbočka, která je neprosvícená. Mně přijde, že by se, že tady to teda jako by bylo hodně rychlý. Ten důl. Mám pocit, že jsem ještě někdy nechal něco neprosvícený, ale už se nepamatuju potom víc jak týdnu kde. Čili kam se zkusíme vydat? Zkusím jít sem naproti. Jestli tady je všechno osvícený. Říkám, já fakt teďka nevím. Tady je. Ale tady je minecart, vybral jsem ho. Tak rád otevři to, ne? Jo, ten jsem vybírá, to si vlastně vybavuju, ten krumpáč v něm. A proč je tady to zavřený? Ale, já jsem říkal, že jsem tady něco nechal. No víš, tady to je jako, no. Ale to tmavý místo. Počkej, nebo tam železo? A já jsem mi zdával. Tady to končí, tam ani chodit nebudu, teď se chci podívat sem, tam to taky končí a tady taky, ale teď se dokonce nechá uhlí, tady tež berem. Pojď sem, chlapče. Neboj se, nenechám ty tady, no. Jo. Se ptalo, a potřebuji se něčeho zbavit. Takže já se zahodím, stack shootu jeden. Jeden mám a to mě stačí. A tady ještě, tam je nic a tady ještě. Šup. Šup. Nahoře. Jo. Aha. Tady nic. Tady nic, tady ještě se zkusíme jít podívat sem dolů, tady je spawner. No spíš byl tady spíš spawner. Který jsem tady taky zničil. Maňka, hodně tady nepojete. Ať mě neplete. Kolika jsem to přišel, tady ze zhora. Jo. Tady ze zhora. A jdeme se podívat dál
To je jenom jedna odbočka, že tady to pokračuje. Má další minecart. Jo. Tam to ničí na pětkrát, jo, teď to najednou. Ha. Vášní. Je, tady co je ještě. Kudy se musím jít podívat, jestli jsem tam všechno prošel. Ach jo. No, tady jsme začínali, ne? A tady jsme začínali, výborně. Teď jsem znovu, kde jsem začínal dnešní díl. Tady nic, tam to vzadu končí. OK. Co tady? Tady. Tady nic není. Takže OK, takže tady to taky můžu prohlásit za hotový. Co tady dolů? Hraní to druhé schodiště. Tady jsem minulý díl vůbec nemohl najít. Je to možné, že to je ono, ale... Ne, tady tež nic není, a co tady? Ne, to jsou jeskyně. To jsou jeskyně, čili tam taky ne. Či já bych si možná našel souradnice od začátku, ještě vím, že na začátku byly nějaký jeskyně. A ty bys se ještě možná zkusil doplnit, nebo souřadnice od začátku, já jsem se na tuším. Těch jeskyní sklínoval souřadnice, čili tu jsem přímo jsem našel ty souřadnice. Hele, tam možná ještě něco. Hej, ty vzadu se ještě chci pohádat, tam jsem si zdal, tady takový tmavý, ale... Co je tady dole třeba? Je tady světlo? Aha, tak tady to nic, to nechápu, že tady to dřevo je. Nic. No, to ještě se musím podívat. Ne, tady nic není. Čili já si asi myslím, že... No počkejte, já se ještě vrátím jednou do té hliněné místnosti. Tak, a... Chtěl bych se ještě podívat kam. To je třeba tady. No, je spawner. Jasně, tady se to je vybavuju, tak. A co tady? Co je třeba tady? Tak udělám schody. Počkejte, tady to musím odkopat. Tak jsem v nějaký chodbě. Nepamatuju si to tady. Nevím, kdy jsem tady byl, možná někdy za začátku teďka. Nic, co tady dole? Nic. Co tady? Jo. Ne, to není creepo, kdo je tady další creepka, to ne. Tady ještě furt tady jdu. Nej nic. Hele, tady začátek. Podle toho zombie spawnu to poznám, tady někde bude začátek. No jasně, tady. Či kdeže je ta kejvka? Tady. Aha. Kde jsem ji prosvítil? Když jsem se sem portnul, si vybavuju. Jsem se sem portnul a tady jsem si říkal, že tady je kejvka. No, tak já jsem se nějakým teďka za... Aha. No nic, tak jdeme sem, no. Hop. Dobré, čili tady to máme, tak. No, tak teďka ani nevím, jak jsem se teda na ten začátek dostal. Ej, takže to potom musím pohlednout na video, ty hoďo. Počkejte, tady nebude jenom jedno, ne? No víte, já jsem říkal, že tady nebude jenom jedno, mě to přišlo divný. Že jo, za po jednom. Ještě něco? Ne, tady už nebude. Tak, čili to bychom měli tuhle tu chodbu, takže jdeme asi sem, no. Tohle to mám dneska ne, přímo opuštěný tu, dneska to spíš bude zase jeskyní pro zkoumávání. Hele, jezírko. Podzemní jezírko. Tam je co? Zádu. Předhradíme. A? Tam to vede. No, takový průchod tady, ne? Hej, tak to je hodně velký tady to teda, ale... To je hodně velký jezírko. To není jezírko, to je spíš jezero tohle. To. Tak. Sakra. Hop. Jo, pod tou vodou to kupé pomalu nezměnili to teďka, já mám pocit, že dřív to kopalo rychleji pod tou vodou, ne? Plno. Proč mám třeba tři čestky. Ne, vykopu to leto. Tak. Hej, kam je to zase stahuje ta voda, boba? Já mám železo, já mám přes 400 železa, ty krásy zase. No nic, asi si zase vezmu krafták do inventáře, tak.
Vybírám tohleto uhlí, co mi nespawne. Ještě tam je, tak a tady je. Ne? A jdem si udělat další kolbloky, kolik už mám? Tak, dva. Už mám dost taky zase. Tyjo, ty 14 zase nechám na torče. No, ještě tam přece jenom ta chodba vede, takže nechám si to na torče. Nevím, jestli tady náhodou ještě nebudu potřeba. Ale přesně mi to jde na další stack, ne? No jasně. Hej. To je pěkný. Tak. Ale ten krafták si vezmu, ten tady nenechám, hop. Co je tady? Další uhlí. To se mi namočíkovně, tak. Železo. Tam to svítí, tam se možná aj byl. Jo, byl, ale taky už se nepamatuju vůbec kdy. Možná někdy byl v streamu a to, proto jsem tady to neprosvítil. No to je jedno, prosvítil jsem to teďka. Ale kde mám ty šutry? No. Tak. Schody. A tím pádem, když to tam máme takhle už asi prosvětlený celý ten dů, tak si myslím, že projekt Základa na Paniák můžu prohlásit i za zabezpečený, protože tam už žádné skyně nejsou, kde si můžu naspawnovat, už se ani nemůžu spawnovat v tom dole, čili tam už je to zabezpečený, tam se můžu spawnovat jenom na povrchu. Ale už se nestane, že by bylo třeba z jeskyně. Už se mi líbí. Tak. No to já dotěžím, jsem ještě třeba dám torči. Ale to jezírko mě tady dostalo, to bylo dobrý. Překvapilo mě, když jsem ho tady našel. Tak, čili to bychom měli tuhle kejvku a já se pro jistotu ještě bám na na screen, jestli náhodou nemám vyscreenovaný někde ještě další kejvku. A je to taky zruším, ať mě to tady neplete. A tak já se nezruším, no. Co je tady to nahoře, co to tu je? Nevím, co to tu je. Nevybavuju si to. Víte, já se pamatuju, co u radnice, čili já jsem za chvilku tady. Ok, jsem zpátky, obnovuju stovky, možná jsem vám teďka pustil fotku ještě těch souřadnic, který tam mám, čili mám tady ještě další 4 souřadnice, čili já pustím hru a jdeme se tam na to portnout, čili... 1990, 37, 1, 7, 8, 1. Jo. První? Jasně. Ale co to tu je? Nebo jsem tu náhodou už? No, někdy jo. Čili to jsou první souřadnice, takže to jdeme prosvítit sem. Takže ještě jak jsem si myslel, že to mám už hotový, tak ještě teda ne, no. Prej ne. No, tak ale. Tak to možná bude končit, jasně tady to končí, čili... No, když jsem tu šel, jsem to možná prošel, už když jsem si to screenoval, no, musel jsem to screenovat. No, to je jedno. Projdu to teďka, ještě tam je druhá část nahoře. No, železo. Tak, jenom jedno. Zakrás, jo. No, to je jedno. Tak, a tady jdeme ještě do té druhé části, šup. Lava, jo. Láva. Hodně dlouhá láva, to bude hodně dlouho trvá, než to odteče. A já to tady rovnou nasvítím, tak, voda. Tež. Šup. Železo, tady někde, jo, tady je to uhlí. Tady jsem tady někde viděl, hop. Hop. A tady je konec, no. Čili to si můžu odškrtovat jedny souřadnice. Tak. Očkám, až to odteče, ta láva. Jej. Jsem přesně nechtěl, sakra. No, ne, že jsem se uhasil, tak něco, jsem se uhasil sám. No proč jsi tu zase? No, že si spáchnu, nespáchnu torče. No, spáchnu, že jsem torče, sakra. Ty ho už utéč. Tak. Ne? Uvidíme, jak to osvítili. Na pohodu. Tak, pojď. No, pěkně to cinká, pěkně to cinká. Bychom měli, ještě tady nebyla stopy železo, tady je. Pojď, chlapče, ke mně. Tak teda do toho se zapad. Tak. Na pohodu.
Čili to bychom měli teda jedny souřadnice tímto, tím pádem, či další jeskyně osvícené, takže jdeme na další. Ty jsou následující. 1946, 27, 1, 8, 3, 6. Tak. Jo, tady dolů. Tady je takhle skvělý pohled dolů. Tak. OK. Oh, buk. Viděl jsem oblohu, jo, zlato, paráda. Tam dole to bude končit, ne u té lávy. Už nějaký zlato mám, sednu. A mini základnu jsem si nikde nedělal, takže... Zatím jsem nepotřeboval. To je dobrý. Hop. A jdeme tam. Šup. Železo jsem tady dokonce ani neviděl, jak jsem šel dolů. Některé ty surky jsou vidět jenom pod určitým úhlem. Když jsem šel dolů, jak jsem to železo přehlíd. Možná vy ne, možná vy jste si ho všimli, já ne, já jsem si všimnul zlata. Jaké jsem šel nahoru, jak jsem se už viděl. Je, tady to bude ještě i nahoru, sakra. Tak. Železo. Beru, všechno chci. Tak, dobré, to bychom měli. Tady pohled dolů na tu lávu, tu hnedka poleju, tady je další láva. Hele, spawner. Další spawner, tak tam jdeme. Ten jdu dobít. A nejdřív se potřebuji zbavit tohohle. Tak, on to zatím odteče. A já jdu zatím vytěžit tady věci nahoře, co byly. Tady je železo. Ne, on tam vede ještě ani nahoru, to si děláte srandu ze mě, ne? On tam nedošáhnu. A on to musím polejt ještě. A podívám se tam, co jestli tam náhodou něco není. Tak. A měli tohle poleju. A třeba sem, tak. Je to něco, ježiš, tady tohle je. Oh, šajze. Nejď, tu se nejď. Tak. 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 Dobré. Čili tady na to už myslím nemusím, teďka ještě si vezmu ten spawner. Ten spíš XP z něj. A věci, jestli tam nějaký budou v čistách. Nějaký dobrý loot? Jo, by dobrý by tam byl nějaký dobrý loot. Už dlouho jsem našel spawner s dobrým lootem. Říkám, jsou jenom nějaký blbosti a... Říkám, s dobrým lootem už jsem našel hodně dlouho spawner. Ještě tady je uhlí, jo, tady to uhlí bylo velký tady to. Jsem tady udělal v podstatě skoro novou jeskyni. Nahoře. Já jsem ještě nechal, hop. Lapis, tež bereme lapis. Zlato. Kolik mám zlata? 13. A není tady další. To je jedno. Zase jenom jedno železo. What the fuck? Asi jo, no. Tak co pak máme? Skeletony. Tak. Redstone beru. Main tech, no, no. Počkej, tohle se můžu přihodit, tak. Jo, zoberu, redstone beru. No a zbytek tady můžu nechat klidně, tak, ještě osvítit, tak. Dobré, spawner zabezpečen. A zničen. Teď tu bylo něco tu. Tady jsem byl. Tady chci prosvítit, no a zase tam je ten bug. Zase na tom stejném místě byl ten bug, že jsem udělal oblohu. Kdyby mohli fixnout tady ten bug. Teďka v nějakým snapshotu ku 1.11. Ale voda, torč, to je dobré znamení, že tam je torč. Znamená, že jsme si něco teďka krásně obešli, tady dáme torč. Aha, to jsme tady u lávy. Okie dokie. Máme část dolů. Chci otěžit tohleto, co tady bylo. Takže tady vezmu určitě tohleto železo. Jo, tady celkem dost, se mi líbí. Aspoň velmi pípal na zase co dělat, tak. Víš, tuším, že tam jsou ještě věci ze streamu, teď se nestihli přepálit, že tam byly teďka ty články dlouho načtený. Tak. Takže jsem tu tady dolů prošel. A teďka se dostaneme k té lávě. Hop, no, tady jsem koukám, ještě je uhlí. Aha, jsem tady u té lávy už, takže já to tady poleju. Ať nám ty surky nespadnou, tak na pohodu prostě. Šup, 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 tak.
A jo, a tady to bude ošemetný. Dobrý, není. No, jsem to prošel, takže sem dáme torč, sem dáme. Yes, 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 máme už nějaký. Ještě nemám ani dia, koukám, takže paráda. Našli jsme další dia. Máme další dia. Klasika u lávy. A tam to ještě koukám dozadu pokračuje. Jaký jsem úrovně 11, no, pohodu. Tak pojď. Šup, šup, šup. Tak to dám zase jako ten úvodní videoklip. Jo, a teď teďka bude hodně šametný. Dobré, teďka potřebuju nikou cestu. Šup. Přesně od čeho jsem se bál. Ho. Teďka já to zadělám. Vytvořím ji tady. Já to už dostanu, uvidíte. Tak, tohle odkopu a vezmu si uhlí. Aha. Dobré, máme. Čili nic se nespálilo, to jsem rád, a teďka si jdeme pro tyhle ty chlapce, tak? Všechno? Udržím všechno. Kolik tady bylo 5? Asi ho 5 jich bylo, no. A 12 nich spálilo, tak to je na pohodu. To je krásný, 12 diamantů z 5 kostek, protože jsem se sebral 2 šutry, ty vadice mě vyhodil teďka. Tak. Dobré. No, 12 diamantů. Lepší než nic. Já chci někde nahoře, já dám třeba místo toho krafťáku, takhle šup. No, pěkný. Redstone, miliarda lávy, ty odkud to už teče. Aha, to teče ze stropu. No nic, jdem tam. Chci to zastavit, ten redstone chci. Hop. Shit. Tak, ne. Přidostavíme jeden proud. Tam si dám šutr. Dostavím druhý proud, tam je asi nahoře jezero, bych tak kýpoval, že tady to prokýpá skrz strop. Tady dáme takže, že tady za chvilku zasne. A se půjdu práce nahoře. Nějakým šikovným způsobem. A to dá mě nevyleje. Tak, dobré. Já se chci ještě práce tady, v jaký jsem 11, no. Beru. Tohle tež beru. Výborně. Je to v pohodě, tohle bude taky snad v pohodě. Jo, hlajka. Dobrý, jak on to je jenom jeden blok. Tak, ne? Já jsem to chtěl, jo, pojď se nahoru, jak to tam vypadá. To má někde tady. Někde tady podle mě ta máma. Tuším, že by to mělo být tady teda. Počkejte. A. Aha, no to ještě oblokuješ, no i tak. Hop. Pojedu radši takhle o dva. Našel jsem ji, tak ono to není jezero, ono to jenom takhle prokypuje. Tak. Tak si to pár, jsem tady už byl. A zdá se, že nebyl. Tak. No i to, zastavíme to, to každopádně. Šup, světlo, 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 a pokud tady zasne, světlo, no, tak to je docela drsný ještě. Hele, tam je to mám vzadu, takže tam jsem určitě nebyl. Tak, tam máš potom. Aspoň část, já to zrandu ze mě. Hop. A jaká tu druhou část, šup, světlo, světlo. Seklo, tak, výborně, další disky je proskoumaná, zároveň tam přestane proklipovat ta láva dole. A všem bude dobře. Tak uteč, ne? Tak. A tady zase tady to, proč tady tak dlouho stojí? No? Počkej, to úplně očkrtávám, to jsem dal dobrý, počkejte. 1946 teda máme, pojď se tam portnu ještě jednou, jestli to je teda všechno. Kaš? Co ty bude, jak to tady bude se světlem, dobré. Jo, 1946 máme, čili teďka je další na těchto souřadnicích, možná jsem tam už byl. Teďka právě. 1462, 26, 1838. Jo, hele, já už jsem tu byl. Jasně, to je tady ten vršek. OK, čili očkrtávám číslo 3 a jdeme na poslední.
Čili to je 19, kde to je 31, 18, 1, 8, 6, 3. Jakým směrem? Hele, tady. Dobré, tady jsem koukám, ještě nechal aj uhlí. Hele, to jsem zase tady. Tady jsem se teďka pokud vím kopal. Jo, hele, tady jsem se kopal. No, tak to jsem dál teďka dobře. Ale dobrý, tady jsem ještě nechal chodbu. Popravdě, ani nevím, že tady byla. Jsem nějak přehlídnu. Když jsem tady byl teďka, před chvilkou, jsem nějak přehlídnu. Co zahodíme? Zahodíme z tak šutru. Já chuví jsem se bral, dobré, jdeme dolů. Jdeme do podzemí. 13, zase tu mohli být já. Je, 12, tam je 11. A nevěděl jsem o nich. Nevěděl jsem o nich, vy jste je možná už viděli v tom videu, já jsem o nich nevěděl. Lol, druhý dia dneska, paráda, na pohodu. A teď se mi tady nelíbí, že tady ten štěrk. Dobrý asi. Jo, dva? Já chci jenom dva, já chci víc, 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 víc. No tak kolik mě jich spadlo? 17, měl jsem 12, spadlo mě jich dalších 5. Ze dvou kousků, to je na pohodu, to jsou 3 a 2. Na pohodu. Sakra mě už došli toče. No, čili já si myslím, že tohle to mám, ještě se tady očkrtnu na to papíře, ať to tady neruší, tak, hotovo. Takže to jsme zvládli, nečekal jsem, to uděláme teď. A máme 30 minut přesně nahráno, ještě jenom to zase ten bug z toho oblohou. Čili já si myslím, že asi udělám další teďka krátký střih. Stačím si s tou řadnice domů. Nebo já zkusím, já mám pocit, že si je už pamatuju po dvou letech, takže to zkusíme. Podle mě to je 361, 100 a 240 zhruba, 6. Podle mě to jsou tyhle ty, ale nevím, teď se uvidí. A, těsně, chtěl jsem do toho jezírka jako vždycky, těsně, no. Ale dobrý, skoro, už si možná pamatuju, aj. Po dvou letech bylo by to docela záhodno, co? Někdo si pamatuje už třeba po 20 dílech, já se, tyjo, 169 dílů a já jsem si až teďka možná teprve zapamatoval, no dobrý. No, čili se vyspíme, hodíme věci do výpalovny, do skladu. Nelaguj. Teda už jsem tady už jsem hodně dlouho nebyl teda, jako. Jsem byl furt všude někde jinde, ale... Co to máme dál? Další základní se teďka plním. Design dole v branch mine, no. Ještě musím nějaký vymyslet, ještě ani nevím jaký vůbec. Udělám design. Uvidím. Čili tohle to bychom měli. Portál tam mám k tomu k té základně, co? Já ten tam mám, ten portál. Čili hop. Hop. Čili železo, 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 zlato, železo. Tam se nazbírají zase železa. Jaj, ještě něco sem hodím, asi už ne, co? Kolik to tady je? No. A dobrý, tak ono už to tam je. Poslední uhlí. Jo, děláte si zandu, že tam je vážně poslední uhlí? LOL. Fakt že jo, poslední uhlí. No nic. Bylo skladiště pro koubloky. Jak jsem říkal, jakmile spálím to uhlí, co tam je, co se mi teďka povedlo, tak tam budu ladovat už koubloky, protože jich mám miliardu. Nebo mě proč mám teďka 5 FPS, dobře, už jsem to trošku spravil. Takže tam vidíme ty šutry. Aha, jsem ne. Tak jsem. Dám si do inventáře perlu. Čekat, to je vlastně takhle, ho. Jdeme dolů klidit ty česty. Tady jsem tam nepotřeboval mini základnu, takže... Česty, krafťák. Co ještě? Jo, tady to dárkovu třeba. To se teďka přesně nejsem popravdě jistý, kde mám. Jo, dárkovu třeba tady. Dobré. Lajka už to jenom opatro níž, čili... Hop. Lapis? No tak jsem už ne. Musím udělat další lapis bloky, už to tady miliarda zase.
tady já. Železo od spawnru. Zlato z čestek asi. Jo. Jo, já musím dělat ty kouboky, protože to už tady taky mrdám zase. No. Redstone, vidím. I redstone bloky, hej, já musím dělat bloky teďka. Teďka už bylo hrávání, jak půjdu dělat bloky. Ale koubloky můžu v klidu vzít, protože se podívejte, kolik jich tady mám. Čili já klidně vezmu všechno, co jste mi vedli teďka do inventáře, si nazbírám plný inventář toho. No? Je. Aňka to musí nějak půl na půl rozdělit. A jdeme začít topit koublokama. Éra, o který jsem mluvil, už přišla. Začneme topit koublokama. A to jsem koukal na mikinu, tak on ten koublok, jo. No. Jedno uhlí, jeden kousíček toho uhlí, vypálí 8 věcí. Teď to tady už dechlo, jasně, tady to zdechlo, hej, to jsem ještě nestal, aby tady to bylo prázdný. Takže jeden ten kousíček toho uhlí, který jsem topil do teďka, vypálí, tak jsem ještě dlouho nebyl, vypálí 8 těch věcí, takže, a když se tady to jeden tady ten blok je jakoby 9 těch kousků poskládaných do sebe, čili to je 9×8, což je 72, čili jeden tady ten blok vypálí stack a 12 věcí. A teďka kolik jich mám, takže mám 1, 2, 3, čekejte. Kolik toho tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Krát 3 je 27, minus tyhle ty 2, to je 25, plus 1 je 26, čili 13 a 13, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 a tohle jsem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pro jistotu, jestli to mám dobře. A už to topí, už to topí. Jo, tady toho je. Já takhle. To zlato, to se nám vejde do tohohle staku. No. To bychom měli. A já. No, na kameru si přinesu věci, co mám ještě v truhle v tom projektu, to jsme teďka dokončili, čili tímto čili, no, to vlastně dokončil. Minulý díl, jsem vám to ukázal, ten projekt základna u vesnice, no, takže... No, to bychom měli. Pamatý, tyjo. A už to je zase půl roku pomalu. Co jsem to dělal, ten strom? No, ten čas letí. Co je tady? Nic. Tady, kolik toho je? Chláně mě zajímalo, kolik tady toho je tady. Ježiš, asi moc ne, no, 37, no, já jsem tady hodně dlouho nebyl. Uvidím, že příštím dílem nebudu dělat ten design branch mineu, protože už jsem tady dlouho nebyl, teďka jsem tam všude možný, když jsem stavil ty dvě základny, teďka posledně, takže teďka uvidím, jestli zase nebudu se trošku jenovat tady, mít hlavní základně. Víš, ten design v tom branch mineu bych docela rád už měl zase. To je taková věc, co mi tady, tohle musím zaházet, tahle díla mě tady nehorázně rituje. Už hodně dlouho. Zaházet. Tak. No. Vlastně až nahoru. Ah, no nic, no, takže 37 minut. Takže já to asi ukončím teda, no. Tak. Tak. Tak jo, děk, já to teda právě všechno ukončím. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam nezapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. Dneska to teda bylo... No, doprozkoumali jsme ten důl, doprozkoumali jsme nějaký souřadnice zase rosty, takže... No, doufám, že se vám ten díl líbil, pokud to nám zapomeňte hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Dneska teda začíná v tomto 169. díle, by se dalo říct, že je takový mezník, protože Goro přestává topit normálním uhlím, ale začíná topit koublokama. Takže, dalo by se říct, že to je takový mezník, mluvil jsem o tom od té doby, co tu výpalovnu mám, čili to znamená už přes 2 roky o tom mluvím, že jak má do... Dělám to uhlí, co jsem tam naskládal tenkrát, takže už to vlastně budu mít. A to se teprve teďka stalo po 2 letech, takže...
No, takový mezník, či od teďka už tam hážu jenom koulbloky, o uhlí snad nikdy nouze nebude, a když tak vždycky můžu jít těžit, takže... No. Já se vám tam pro dnešek loučím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nám zapomeňte ho hodnotit a zase někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série, u příštího dílu, kdy dostanete save. Ahoj.